No a tady hned vidíte ten automatický ostřelovač z těch headcrabů nebo co. No a mým úkolem je tam hodit něco, co to zablokuje. Ve správný okamžik. Tak třeba. No a budu být připravený. Tak. No v podstatě tam můžete hodit cokoliv. Hop. Třeba tohle. Asi. Jo. No a... připravit se na... boj. A je dobrý. Seš. Jsou naštěstí jenom tady ti klasičtí. No ti. Tmavý. Super. Tohle není moc dobrý. Tak. Uj. Já myslím, že... se připravím na nejhorší. Hop, šuzary. Jen načal se to vyřešit jednou pro vše. Možná bych ho i trošku blíž. Wow, wow, wow. Možná bych mohl používat granáty. Takže musím říct, že mít sakra. Prdele. Mít plně nabitý oblek rozhodně dokáže pomoct. A tak je užitečný, když nemusím bojovat s těma pitomcima, kteří používají brokovnici. To je velmi užitečné. Tak tady mě z boku ostřeluje, to ví co? Ten... zní to jako ten vrtulník. Raději to nebudu ani s... okna už jsou pryč, jak vidíte. Další efekt. Takže, co vidět ty paprsky? Wow. Skra. Jsou. Nahoře někde? Co zmatený lehce. A tam? Tam byl? Ne. Jo, tak počkat. Aha, tam stojí. Ale to je lehce zbytečný asi. Myslím, že... je na čase se přesunout někam jinam. A použít pokud možno nějaké lepší zbraně. To je to hotový, jak vidím. No, pamatuju si to trošku náročnější, ale... nebudu si stěžovat. Tam na té střeše mě už nemusí zajímat. Teď mě musí zajímat hlavně... ten vrtulník, který se tady někde schovává. No, a teď je potřeba se s tím neštvat. Žádné štvaní. Jdeme na věc. Nesmím nechat příležitost na mě útočit vůbec. Netuším, kolik potřebuju zásahů na tuhle obtížnost.
Rozhodně to bude víc než na normál. Lidi nebudou ukládat. Že by? Počkat. Bylo tak pět, ne? No. Jako podivu jsem to zvládnul dokonce bez nahrávání. To mělo být ono. Sice pořád slyším nějaký rotor nebo co, motor, ale vypadá to, že... Oni tam pořád stojí na střeži. Dobrý výcvik, chlapci. No a teď se dá říct, že jsem v podstatě hotovej z velké části. Teď už jenom jenom je potřeba se dostat pryč. No a tady se člověk ještě může naposledy prohlédnout ty efekty toho Source Engineu. Je jako poznat, že už to trošku zaostává v některých ohledech. Tady je vidět jasné rozdíly v těch texturách. Že se pořád opakujou. Tady trošku bliká, nevím přesně, jestli to tak má být. A tam dole, hlavně na té pláži, bylo vidět ten efekt HDR, jak jsem odrážel ty světla z různých povrchů, jako hlavně z těch skal mokrých a tak. Chci trošku přemýšlet. A možná jste si aj všimli, že ten rybář, který mě tam radil, má stejný hlas jako ten kněz Grigory z Ravenholmu. A taky má stejný hlas jako ten Bill z Left 4 Dead. Možná takový trošku ho změnil pro každou z těch her, ale když se trochu zaposloucháte, tak to je docela dobře poznat. To je jako, že on vlastně spolupracuje na většině her od Valve. Stejně jako další ti lidi, co jako namlouvají ty postavy. Jako třeba ta Ellen McLean, která hrála v portálu tu GLaDOS a tak, taky hodně hrák. Come on with me to St. Olga. We'll celebrate this victory with a feast. I hope you like leeches. Hey, where are you going? You're getting fuzzy around the edges. Well, I guess you got other places to be. Nice knowing ya. No a to je konec Half-Life 2 Lost Coast. No v podstatě, jak je vidět, tak to nebylo moc dlouhý. Bylo to opravdu taková ukázka. Takový menší, ani ne moc dlouhý level. Ale jako docela se to jako hodilo do toho Half-Life 2. Chápu, že, nebo je, dá se pochopit, že to jako mohli vystřihnout, protože to nebylo nic přímo zásadního. A nějak to neovlivnilo ten průběh příběhu. Ale jako ten kostel a ty efekty a takové to, a to lození po těch skalních útesech, tak bylo jako zajímavý. Takže pokud máte tu příležitost a máte jako Half-Life 2, tak určitě byste měli mít na Steamu možnost zajít si stáhnout tohle a nainstalovat. A minimálně se to hodí jako, nebo bych to doporučoval kvůli těm komentářům, že jich tam docela dost. A některé jsou jako docela informativní a zajímavé, že aj ukážou třeba, jak to vypadá bez toho HDR. A jako na jedné straně, na druhé straně ukážou, jak to vypadá s ním, takže je to mnohem líp vidět. Tam, a nevím teda, jestli tam jsou české titulky. Snad jo. Možná se dají někde sehnat. Dokonce to ani nebylo tak náročný na tu nejvyšší obtížnost, když teda jasně bylo poznat, že ti kombajni rozhodně potřebovali víc zásahu. Což je možná hlavní rozdíl, že člověk jako musí používat víc munice. A tím pádem taky mají delší příležitost na něho střílet, takže můžou udělat větší poškození, no. A asi tam budou i nějaké jiné rozdíly.
A uvidíme, jestli budu hrát na nejvyšší obtížnost i v dalších dílech Half-Lifeu. To ale uvidím až příště, takže doufám, že se brzo uvidíme zase u nějaké nové hry. Zatím děkuji za sledování a uvidíme se příště. Takže zatím čau.